oslava výročí 100 let budovy školy, před kterou právě stojíte. Historie místního školství je mnohem delší, ale postavení nové školní budovy v roce 1913 bylo zlomovým okamžikem. Vznikla, jak se budete moci dočíst v nové publikaci Košetická škola Frolinek času, mnohým navzdory. Brzy poté byla škola společně s celou Evropou vystavena v další zkoušce, kterou byla první světová válka. Mnohem větší dopady však měla válka následující. V roce 1946 nastává v životě školy další zlomový okamžik a tím bylo zřízení měšťanské školy. Škola základ života. Slogan, který platí od pradávna a v dnešní době mnohonásobně. My dospělí víme, že vzdělání není možné brát na lehkou váhu, že je pro každého jedince důležité. Bohužel v dětském věku se to tak dost dobře nechápe, ale život nás postupně naučí, že vzdělání a získané vědomosti jsou opravdu pro nás všechny velice, velice důležité. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych i já vás pozdravil z toho výročí vaší školy. Škola, to je základ života. Je to všechno úplně. Byla spokojenost žáků a spokojenost žáků, to je spokojenost vás, rodičů. Já vám přeju pěkný, příjemný den, oslavte jisté narozeniny, ať jsou opravdu sluchu veselé. Přeju vám pěkný, příjemný den. Vážená paní starostko, vážený pane řediteli, vážené občanky a občané Košetic. A myslím si, že život na vesnici, život v malých obcích má svoji vysokou úroveň v tom, když ta obec dokáže zajišťovat všechny ty potřebné služby pro občany a na prvním místě určitě to je škola. Já dobře vím, protože do vaší obce zajíždím, si dovolím tvrdě, poměrně často, jak zastupitelstvo obce, vedení školy, pan ředitel, učitelé, moc stojí o to, aby škola si udržela úroveň. Hosté, dámy a pánové, milé děti, dovolte mi, abych vás v krátkosti seznámila s knihou Košetická škola v proměnách času, která byla vydána u příležitosti z tého výročí postavení první školní budovy v naší obci. 100 let je příležitostí ohlédnout se zpátky, zavzpomínat a připomenout si významné momenty z dávné i vzdálenější minulosti školství v naší obci. Původní záměr napsat stručný sborníček o dějinách Košetické školy se změnil poté, co se mi dostalo do rukou množství cenných historických pramenů obrazových i psaných. What?
from me. Maybe I'll be back some other day. To live again, just who can say? In what shape or form that I might be, just another chance for me. A hurried time, no disgrace. Instead of racing to conclusion, wishing all my life away, no one can stop me now. Time is up, it couldn't last, but there's more things I'd like to do. I'm coming back to try again someday, maybe.